že jsem blízká těm lidem, no, těm ženám. Já si myslím, že sděluju jejich pocity. Tak já jsem žena, tak sděluju svoje pocity. Oni jsou ženy. Je velmi pravděpodobný, že máme podobný pocit. Prostě chtěla jsem být hubenější vždycky. Nejedla jsem, stokrát jsem skákala přes švihadlo. Takže vždycky, když mi někdo něco radí, tak já jsem úplně omráčená, že ten člověk, který mi dává ty rady, většinou je třeba o 40 let mladší než já, nebo tak, že jako si fakt myslí, že jsem tak blbá, jo, že by mi to nenapadlo. Všechno je povoleno na lovu. Aha. Jediná věc povolena není, protože oběť musí zůstat živá. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Nedávno se podepsala do své nové knihy jako Milan Steindler, ale jmenuje se Halina Pavlovská. Vítej, Halino. Ahoj, ahoj. Tak jenom, prosím tě, tak ty se už takhle podepisuješ za kolegy, jo? No, prosím tě, já jsem byla taková rozčilená, jo, protože já s Milanem máme smeče, to jsou krátké glosy, v Českém rozhlase. Na dvojce a my se střídáme, že týden pět dnů za sebou tu glosu mám já a další týden Milan. A mě zrovna volali z produkce, že Milan mě prosí, abych jako ten týden vzala za něj. A teď já jsem byla taková rozčilená, jako kdy já to stihnu, jak já to stihnu teda vymyslet, jak já to stihnu nahrát. Jo. Ale přitom jsem seděla jako v divadle a měla jsem svoje vystoupení a furt mi to šrotovalo, že hned druhý den mám jít za Milana ten smeč. No a pak tam přišel pán, dal mi k podpisu moji knihu a já zase Milan, a prostě tomu pánovi jsem se do té svý knihy podepsala Milan Steindler. Tak a co ten pán tak jako na to říkal, poznal to? Pán nejdřív mi poděkoval, ale pak taky do toho tak fascinovaně jako zíra. No tak jsem pak to udělala, takže jsem to Milana přeškrtla. Pak jsem z něj vytvořila kreativní šupiny z toho písma. Aha. A udělala jsem tam takovou velkou banánovou rybu a podepsala jsem se já. Jo, tak to pozor, ale tak to má unikátní podpis. No, takže, ale takový tlustý kapra jsem udělala z toho Milana, ale sama jsem na to tak fascinovaně zírala, jako, co se mi to jako podařilo. Jo. Nová kniha leží nám tady, jmenuje se Rande, a tak to je prostě takový jako, hele, to je úderný název, co si budem povídat. Hmm. To si skoro nemohla vymyslet lepší, 41. kniha. Hmm. Takhle nepřeháníš to, není jich moc. Já jsem si myslela, že je 37. Mm-hmm. A když jsme tu knihu křtili, tak pan ředitel z Albatros Media mi řekl, že je 41. A já jsem se upřímně podivila. Aha. Jsem si říkala, bože, já jsem asi grafoman. Ale není, ono to zase je za strašně dlouhou dobu. Jo, takhle, aha. No, tak prostě jedna ročně, no. Je, no, do tak, toho nějaký scénáře, no, viď, no, do tak, toho nějaký pořady. No, tak scénáře, nepřeháním to s těma scénářema. Já jsem teda, když jsi mi začala vyprávět historku o Milanovi Steindlerovi, tak jsem právě přemýšlela, jak tě uvedu, že ty těch vlastně, teď jsem chtěla říct zaměstnání. Ne, jako ty toho děláš opravdu hodně. Jako, známe tě všichni jako spisovatelku. Všichni tě známe jako moderátorku. To ti nikdo neodpáře. Tvoje banánové rybičky, Zanzibar, úžasné věci. Vysílej se furt a furt se na ně dá koukat. Jsi herečka? Tak. No jo, ale jako, jo. Ty jako máš toho natočeného třeba víc než já. A já to studovala. No jo, rozhodně. A potom, že jo, moderátorka, jsme řekli, publicistka, učitelka. Mm-hmm. Na co zapomínám? Módní návrhářka. Módní návrhářka, taky jsem byla teda zakladatelka těch časopisů, takže redaktorka. Redaktorka, šéfka velká. Šéf-redaktorka. Mm-hmm. Počkej, no ještě by něco, že by... Takhle ne, že by to nestačilo, no, jo. Jo, ale ty si... Ale mám pocit, že tam ještě něco chybí, ale že nevím jo, co. Promiň, něco jako... Něco zřejmě zásadního, ale... Nepravdě jsem se chtěla zeptat, no, jestli se chystáš na něco novýho ještě. No, já nevím, tačíš takhle, já jsem líná, nechci nikdy nic dělat. Aha. Ale nějak se to tak vyvrbí. Ale lidi, co mě znají, vědí, že to tak je. Já nikdy nechci nic dělat. Jo. A dopředu upozorňuji. Upozorňuji, jako přeháním ty problémy, jo.
Takže jo. Jako dopředu říkám, že to nepůjde, protože a že tamhle to nemůžu v žádném případě a tam vůbec se mnou ať nepočítají a že velice se jako až sama dehonestuju, jo, ale pak stejně nějak jako to slíbím, že je to za dlouho. Jo, takhle, ale ono... Je to za dlouho. No jo, ale ono to pak přijde. A to přijde. Takže rychle... Pak jsem rozčilená, že to nechci dělat, že jo? Jo, jo, ještě jsem, myslím, nějaký napsal muzikál. Ne, ne. Jo, taky myslím. A divadelní hru. Jo, to je, ano, je to... Divadelní hru jsem, ano. No, no, no. Ano, to bylo, ještě myslím, něco. Monodrama. Monodrama pro Andulu... Polívkovou. Ano, to jsem nevěděla, ale hrozně jsem se na to chtěla jít podívat. A už se to nehraje? Ne, myslím si, že... Ne, už to Andula neumí určitě. A muzikál, ano, to je pravda. No, vidíš to. Ale ono ještě přijdeme na spoustu věcí. Možná si něco vzpomenu, ale... No. Zpátky z Krandeti, protože tak mně je úplně jasný, že v rámci představování téhle ty knihy už si mluvila o hodně svých randičkách. Ale víš co, ono to je jako hodně zajímavý, já se na to taky zeptám, protože mně přijde, že ty rande jsou jako, ty se hodně vyvíjejí v tom čase, jo? I v rámci jako toho, jak ty to vnímáš, jo? Že jinak vnímám rande třeba ve 13, jinak ho vnímám teď, teda teď nechodím, víš, jsem vdaná. Ale... A ve 13 jsem měla rande, jsi byla dobrá. Jo, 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 ve 13, no tak v Hořicích, jo, jo, jako to, no a ty jsi neměla rande ve 13? Myslím, že jo, já myslím, jo? Že jsem šla pro slaninu, no. Myslím, že jsem doma řekla, že jdu pro slaninu a mezi tím jsem měla rande s Oldou Borůvkou. No. Olda Borůvka, Olda, a šel se mnou pro tu slaninu. Je, a pak jsme šli s tou slaninou jako domů, aha, a stáli jsme s tou slaninou před domem, což já říkám, protože ta slanina byla důležitá, protože na ní čekala můj otec. Ano. A pak na mě řvala vztekle z okna, že už tam ty vajíčka už... se chvíjejou a už se je dávat na pánev a kde já mám tu slaninu. A já jsem pak byla z toho jako hrozně rozčilená, protože jsem doma a proto si to pamatuju, se pořád jako trápila tím, jestli je vhodný jít jako s tím chlapcem mého srdce pro slaninu. No? Že prostě, že bych s ním měla jít třeba, já nevím, pro růži, ale já jdu pro špek, jo. No. Tak to mi přišlo. Do dneška jsem se z toho nespamatovala. Takhle to první rande ovlivnilo. Byla v takovým mastným papíře, bylo to dost hnusný. Ona dost jako čpívej, no, jako to hezky. Bylo takový, jak jsem se mohla dostat, jako, než by mě jako drželi mimo, co bylo úplně jedno, co já dělám, kam jdu. Ale v podstatě chtěl tu slaninu a já jsem to tak jako spojila. Takže ty ses mohla jmenovat Borůvková. Ale to rande teda Borůvka jako... byl, hele, v té době, pro mě bylo každý příjmení dobrý, jo. No. A Borůvka byla moc dobrý, že moje příjmení nebylo tak dobrý. Takže Borůvka byla moc pěkná. Tak je možný, že někdo neviděl tvoji návštěvu u pana Krause. Měla asi zajímavý příjmení, tvoje rodné příjmení, ale, a to si říkala. No, abyste jako... to nevypípali, ale že jo? Ne, my můžeme. Vy nepípáte. My můžeme, tak jako na Ukrajině to příjmení zní je normální. I na Slovensku je dobrý. A tady. No. No prostě tatínek se jmenoval Vasil Ladislav Kločurák. A nebyl sám? Měl 18 sourozenců? Ano, ano. Měl 18 sourozenců. Všichni to byli Kločuráci. A moje maminka byla profesorka. A vydržela všechno. Právě. To byla osobnost. Tvoje matka je fakt jako silná žena, opravdu, jo. Hele, ale ani já teda jako jsem hodně zocelená, že jo. No to se právě chci zeptat vlastně, jak dlouho... Kohák jednou řekl, že bude do smrti mým otrokem, když slyšela, jak jsem se jmenovala. Počkej, v kolika letech se vdávala? V kolika jsi nechala dát? Ve 20. Ve 20 no roku si vydržela. To víš, ale to už jsem se vrhala od těch 13 na každýho, jako Borůvka, vysloveně, no. A tam ten jsem si, že se jmenuje Pavlovský, to ten musel být můj. Já to chápu. Ty jsi přežila vlastně ty nejhorší léta, co si budem povídat, jako ta, že jo, ten první, druhý stupeň. A můj otec to nikdy nepochopil. Ne? Ne, nikdy. On nevěděl, co to znamená? Zhruba no, on tak to jako... Ne, myslím si, že ne. Aha, dobře. No, tak vraťme se k randeti. A moje matka mu to nikdy neprozradila. Yeah. No, to je hezký, teda, ale to je důkaz lásky, ne? Určitě. Třeba já bych tohleto v hádce vyčítala. Jmenuju se takhle a ještě mi děláš tohleto, víš? Ale víš, jak to s tou cizí řečí? Jako ty, když jako něco máš zažitý, jako že používáš ten jazyk, tak ti přijde...
ten cizinec, i když se naučí ten tvůj jazyk, jo, tak to stejně tak necítí. Protože to svoje jméno pořád bral jako svoje úplně normální jméno a spousta jako lidí, to bylo pro ně normální jméno. To je fakt. To, to bylo v podstatě nezdělitelný. Jo. Máme Borůvku tady v knížce? Tak v podstatě, trošičku. Jo. No a po Borůvkovi, teda s Borůvkou to nevyšlo. Tam se něco teda smeklo, jo. S tou slaninou. Pak myslím, že mě líbal jednou. Ale já jsem měla kamarádku. To byla taky příbuzná. To byla taky taková jako hodně, hodně toho vydržela. A ta mi, nevím, tak ona taky mezi náma byla pořád takový trošku sokyně, jako byla. Aha. A ta měla starší sestru. Takže byla zkušenější. A řekla mi, že když se budu s někým líbat, tak musím si dávat pozor na to, abych měla pevně zaklíněný jazyk za dolníma zubama. To je ale tak dobrá jsem se mnoho let líbala s pevně zaklíněným jazykem. A pak to s Borůvkou skončilo. No proto to nevyšlo. Aha. A on mi pak řekl, že jsem mu nikdy nedala normální pusu. Já jsem se věděla, co tím myslí. Že jsem tak jako... Přesně, ty tak, se zdržela. Tak podle návodů jsem ho líbila dobře. Dobře, no tak mě by zajímalo právě takový to rande už jako, víš, v tom jako... erotickým jako, slova smyslu no, myslíš. No, teď jsem, no, přesně. Já nevím, Čeči, já jsem... To je zajímavé, já jsem to tělesno vždycky tak jako... brala, nedalo se ignorovat. Jako, no jo? Právě v tvých knížkách to teda no, rozhodně nevynecháváš. No ale já jsem si vždycky, no nevynechávám, tak já jsem to ani v životě ne, ale jakože bych na to, já jsem spíš byla taková jako naštvaná, protože na mě pořád někdo jako vyvízdal, nebo měl poznámky, já jsem vlastně byla strašně rozčilená pořád. Jo, jakože jsi chtěla, aby si víc všímali toho, že jsi chytrá. Chtěla jsem básně romantický. Jo, a teď jsem někam přišla. Jo, a takhle oni... jsem vypadala jo. A bylo, ty byly včudu ty básně. Vždycky mi říkali, sundejte si kabát, teď vidíme, jaký máte talent. Kdyby byla zlá, tak je udám. No, ale ty opravdu no, máš talent, ty máš český lvy a tak dále, že jo? Takže, no, ale jako když ti řekli, sundejte si kabát, ať vidíme, jaký máte talent, tak mi to docela štvalo. Já vím, já to znám. No, já vím, a že kde to tě znáš. To přestalo štvát? Mě to nikdy nepřestalo štvát. Že jo? Furt mi to štve. No jo, ale teď už za to můžou jít třeba i k soudům. Teď začínají být korektnější, jako ty chlapi, že si tohle to úplně viď. No ale teď zase možná by mě to někdy i potěšilo. Jo, aha. Jo, to, co mi teď stalo na tom křtu, že takový fešák jeden, opravdu moc hezký muž a moc se mi líbí a intelektuál. Aha. A on tak si sedl vedle mě. Že najednou jsem si uvědomila, že mě jako se dotýká a i tak jako trošku mě držel kolem pasu a tak jako, ale velmi příjemně, jako hezky a já jsem pak to v zápětí říkala mojí kamarádce tam a vedle seděl můj přítel a tak jsem říkala, slyšíš tak pyšně, jsem řekla tomu svým příteli, slyšíš to? A on úplně vážně, jako bez stopy to říkala, prosím tě, tam vůbec nevěděl, co dělá. Mě to tak rozčilo, dehonestuje to moje ženství, to, že jsem se mu líbila tomu pánovi, tak prosím, já vůbec nevěděl, co dělá. Věděl, byl úplně střízlivý. Přesně, přesně, no, přesně věděl. Přesně věděl, jako teď by to zopakoval. A dělal to schválně, tak. No a právě, a třeba když ty jsi byla zamilovaná, stalo se ti, že jsi třeba ty nevěděla, jako co děláš, že jsi z lásky dělala úplně, jakože úplně divný věci. Jo, no tak to jsem dělala. Jo. Tak já, když jsem byla zamilovaná. Já vždycky, když jsem byla zamilovaná, jsem byla ochotná a schopná udělat kde co. Vloupat se do bytu třeba. Ne. Vylézt polešení do prvního patra. Všechno jsem byla schopná udělat. Počkej, to je fakt, že to máme, no, že zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A vždycky jsem ho dostala. Neměl šanci uniknout. Prostě, nebo jsem předstírala třeba 200 km za Prahou, že jdu jen tak náhodou kolem. Jako je chalupy, prostě přece je bráz venku tmá, ale já jdu tak náhodou kolem. A uvěřil tomu? To je jedno. Prostě byla jsem tam. Dobře, takže to bylo takový rande z tvý strany, teda, když se furt vracím takhle ne, k tý pak vždycky pak bylo to. Pak vždycky, takhle, nepamatuju si žádný rande, ale to neznamená, že nebude, já si je prostě nepamatuju, který by proběhlo hladce, i když co to je? Hladký právě, rande. No. To je taky otázka. Já si pamatuju prostě ta rande, kdy
se něco stalo. Ano. Zřejmě většinou si pamatuju, co mně se stalo. Že když se stalo něco jemu, tak to nehrálo takovou roli. Já ho stejně milovala, to bylo jedno. Že jo, když jasně, jsem ho chtěla. Jo. Ale pamatuju si třeba, jak já jsem se vždycky nějak úplně jako vyřídila, znemožnila. Jo. A jak to bylo absolutně proti mým očekávání. No a prosím tě, právě to očekávání. Chodila jsi na ta rande ve 20 stejně jako ve 30 třeba? Jakože měla jsi stejné očekávání? Nebo stejný chvění? Nezapomeňu, že já jsem se ve 20 vdala. Jo. Jo. No, dobře, tak tvoje kámošky. Dobře. Ale možná, že můžu už říct, že nějaký rande třeba bylo, ale to jsem měla takový to zázemí toho domova a takový ty jistoty, takže to pak už byla taková jako rozkošná hra. No jasně. No, a tam už jsem si to pak i užívala. A já teda tam je dlouhá povídka s tématem rande, takže nechci tak jako to vystřílet úplně, jo. Ale tak je, to je tak neuvěřitelná věc, že to vypadá, že to nemohlo stát, ale prostě bohužel se to stalo. Já jsem šla na rande, které jsem měla v kavárně Slávě, no, s bývalým spolužákem, kterým jsem chtěla na FAMU, takže nostalgicky jsme se ve Slávě. On žil v cizině, stala se mezi ním velice úspěšný a vypadal takový, jakože, a to už dokonce můj muž nežil, takže to bylo takový fakt. Jako rande, fakt rande. Byla jsem opravdu rozrušená a plná očekávání a taxík mě vysadil. Já jsem taxíkem, jak jsem nezadýchala nic a pětě, aby tam přišla jako pesví ježí, jako vánek. Takže jsem mustrovala. Snad i vizážistu jsem si pozvala domů. Prostě opravdu jsem byla jako hodně jako připravená. Ale bohužel jsem musela přejít tu ulici od nový scény k té Slávě. Ano. A viděla jsem ho už toho ano, objekta. Pána objekta. Viděla jsem ho, jak sedí u okýnka a že mě vidí. Ano. A on pil kafe. A pil kafe a fakt měl takhle ten hrneček. A já jsem teda k němu jako přicházela. A pak se stala fakt neuvěřitelná věc, že tam, já jsem šla mimo přechod. Takže jsem šla rychle, protože jsem se bála i tam, jak jsou ty koleje. A měla jsem na sobě, jak já chodím, často jako šaty. A měla jsem kratší šaty, taky nad kolena. A měla jsem legíny černý. A tam se najednou něco přihodilo, že jakoby ty legíny si řekly, že už toho mají dost toho pnutí. Jo? A ta guma, která, to byl ještě zahraniční legíny, jak jít patří, že jsem měla v tom pase, zřejmě byla nějaká jako spuchřelá, nebo co? Jo. A ta si řekla, že to má dost. Tam je jako praskla, ale ty legíny pak, já nevím, si to umíš představit, jako, ale kdo je nosí, oni jako strašným způsobem se jako smrštili a sjeli, srolovali se dolů, prostě mě prakticky spoutali, jako jo. Ale to byla otázka jako několika vteřin. A já jsem pořád šla, já jsem byla v té ulici, jo. Takže já jsem vlastně z nich tak jako trošku se musela toho skopnout, jako. A teď jsem byla, a teď jsem viděla, jak on tam pořád jako sedí. A já jsem jako chtěla jít jako dál. Jakože se vůbec nic nestalo. Fakt je, že na svý poměr nikdy by v životě tak krátký šaty neměla, jo. Ale za mnou šla nějaká bába a ta na mě vala, paní, něco vám upadlo. Měla hůl, ta paní nabrala to na tu hůl. Šla, opravdu? A ten furt, úplně teď už byl trošku jaký úžasný. A protože, hele, já jsem minula tu Slávě, šla s hůlpičem. Schovala jsem se do malára tam. No. Tak to bylo hezké. Tak to je takový úryvek, tomu rande nedošlo. A proč ne, prosím tě? Nežešlo. Pokus číslo. Ale on možná by jako to unes, ale já ne. No. Promiň, tak teď jsem si rozmazala make-up. Dobře. Ale že taky, jako jsem to někomu říkala tenkrát. Ano. A příteli, pak jsem to s tím jednou vyprávěla a on říkala, to je přehnaný. Já jsem říkala, jak se vám legíne, no.
No, oni nevědí. Neví, vůbec netuší. Oni vůbec neví. Netuší. To vůbec. No, já jsem teďka vlastně při tvém vyprávění zjistila, že vím ještě jedno tvoje. Jakoby, no vidíš. Ty jsi vypravěčka. Aha. Ty geniálně vyprávíš. Člověk má pocit, že vlastně každá tvoje životní příhoda je neskutečně vtipná. Já vím, že není, ale vyprávíš to tak, že člověk se jako velmi směje a ty hodně jezdíš po vlastech českých se svojí One Woman Show, dá jo, se říct. Jo, no to, ale vidíš, to je, no jistě, teď jsem hodně říkat stand-upy. Stand-up komička, a to já to teď uvadím, že já mám ale sit-downy, protože to je adekvátní mýmu věku, že jo. A no tam oni stand-upy mají většinou kratší dobu, že jo. Nebo někdo to má jako já. Jo, asi myslím, že Ondra Sokol má jako dlouhý stand-up, asi hodinu a půl. Jako to mám pár já. Jich je, no, já mám těch 90 pár minut. Pár vás je. No. Takhle, když jsem začínala, jak jsem byla sama, ale nikdo tomu nevěnoval pozornost, protože já jsem vždycky byla dopředu, jo. Aha. Takže teď už si toho lidi všimají, ale to jo, já jezdím už 20 let. No. Jezdíš hodně, já kamkoliv přijedu s divadlem, tak si tam buď byla, nebo přijedeš. Ty a Travesty Show, to je zajímavý. No. že opravdu vy jste naprosto všude. Ale já jsem tak přemýšlela, ty jsi velmi oblíbená, vyprodáváš ta divadla a myslím si, že jsi svým způsobem mluvčí žen. Jak se ti to stalo? Jako, čím seš tak blízká? Ty seš jako extrémně chytrá, píšeš... Nevím, jak se mám na to tvářit. Já to dopovím, jo. Napsala jsi spoustu knížek, píšeš ty scénáře, žiješ v jiném světě. Jak to, že jsi tak blízká těm ženám? No, hele, to říkáš to ty, říkáš to dobře, já to v to doufám, že to tak je. Ale všechno to vlastně, co dělám, má jediný prostý základ. Já prostě jsem autorka. Já jsem všechny ty role, co jsi vyjmenovala, vycházejí z toho, že jsem autorka. Že spoustu rolí jsem zahrála, jsem si napsala. To, co vyprávím, si musím sformulovat. To je vlastně ten příběh, který pak píšu. Jo. Takže ono to je vlastně jedna věc, kterou já jenom v různých formách jako používám. A že jsem blízká těm lidem, těm ženám, já si myslím, že sděluju jejich pocity. Tak já jsem žena, tak sděluju svoje pocity, oni jsou ženy. Je velmi pravděpodobný, že máme podobné pocity. No, tak ale ne se všima. Jako, nebo víš, jako, že asi oni, to děláš tak, že tě chápou. Sdělím je tak, že mu rozumějí tomu pocitu. Ono to jde o to pojmenování, ty věci. Jo. Možná, že to říkám přesně. Jo, já nezapomenu, když jsem četla třeba tvoji historku o tom, jak ti někdo v autě sahal na stehno a říkal ti, máš dobrý oteplováky. Ano. A vlastně přesně si to umím jakoby představit taky, že by se mi to stalo. Je to i proto, že možná si umíš udělat srandu sama ze sebe? No, je to jakoby řekla část té pravdy. Jo. Ano, že to říkám s humorem, to je, myslím, jako příjemný, že to je optimistický, protože je spousta takových neoptimistických věcí, že a lidi se rádi smějou, takže si myslím, že nejrádi se smějou. A ještě si myslím, že to je takový ten, jak ty říkáš, mně by se to mohlo stát taky. Jo. No, takže přesně ty ženy, kterým by se to mohlo stát, ty se tomu zasmějou ještě víc, protože vědí, o čem mluvím. No. Jo. A pak ono to může být v tom vztahu a může to být jako... Jo. A tam to nemusí být už takový jako humor, protože třeba, když jsem napsala knížku Pravda o mě muži, tak to je vlastně docela smutná. Mm-hmm. Ale na to jsem měla strašně moc ohlasů právě od žen, kterým se stalo to, že jim umřel manžel. Mm-hmm. Jo, takže tam ty pocity, proto jsem řekla část, ano, toho humoru hraje roli, ale pak i něco třeba jemnějšího. Jsi jedna z mála žen, která umí nosit svoje kila. A teď to myslím naprosto v tom nejlepším, v jakým to myslet můžu. Musela jsi k tomu dojít? A nebo si to měla od začátku tak, že jako jsem tady a vůbec nic mě nerozhodí? Nikdy jsem takhle o tom nepřemýšlela. Jo, vždycky jsem se prostě, jenom jsem si musela začít sama stříhat ve 13 letech oblečení jako látky. Moje maminka mi to pak šila, jsem se navrhovala, protože mi to přišlo, že tak vypadám líp. Jo? Jo. Věděla jsem, že prostě mini a šortky pro mě nejsou. To jsem věděla taky hned. Vlastně jsem s tím odjakživa bojovala. Jo, ano, chtěla jsem prostě být hubenější, chtěla jsem být hubenější vždycky.
Nejedla jsem, stokrát jsem skákala přes švihadlo. Takže vždycky, když mi někdo něco radí, tak já jsem úplně omráčená, že ten člověk, který mi dává ty rady, většinou je třeba 40 let mladší než já, nebo tak, že jako si fakt myslí, že jsem tak blbá, jo, že by mi to nenapadlo. Jako, jo. Oni mi to ty lidi sdělujou, jako, jo. Jo, jo, dávají opravdu dobrý rady. Jo. Třeba nějaká 40-letá vyskákaná tamhle z tělocvičení. Mě něco jako povídá, já jsem úplně fascinovaná vždycky. Já jsem říká, tak to, no tak prostě ty rady, když mám zase a co mám jíst a přes brokolici a kukuřičný zrnko a taky to prostě úplně to nafouklý, myslím, pochopitelně. No. To moc dobrý a zdravý především. No, tak to ne, tak to jsem vždycky prostě chtěla být a vlastně jsem si, a taky mám za sebou takovou to období výkyvu plus 30, minus 30, jo. Tak je, a furt jsem to byla já, že jo, ty moje pocity jsou pořád stejný, ale teď třeba jsem se dívala na nějaký banánový rybičky v televizi a teď jsem na to koukala a říkala, oni vlastně jsem tam docela jako vypadám dobře, že? A jsem dívala s kamarádkou, jsme se dívala od kamarádka od mých 9 let, to je. A teď se tak na to koukala ty rybičky a říká, vypadám dobře, veď? No. Ani nejsem nějak jako tlustá, veď, ty rybička. A pak se tak jsem se podívala, říkám, Dášo, a věděli jsme to? Vůbec jsem to nevěděla, jako, že vypadám dobře a že jsem i zhubla, vůbec jsem to nevěděla. Jsem to nikdy nevěděla. Tvoje dcera má velikost XS. Ano. Takže ona jako nejedla, nebo jak se jí to stalo? Ty si nedávala jíst? Všichni hubený. Všichni syny taky hubený. I psy máme hubený, že jo? Počkej, a dávala jsi na to pozor, aby jako měla... Ne. Ne, jsou všichni spontánně hubený, jí všechno. Jo, no tak oni se neřídí tím... A proto to vím, no, že to je to paradoxní. Lékaři mě zabijou, jo. Mm-hmm. Že nehraje to tak velkou roli. Mhm. No, jasně, to je ono. Už máš vnoučky, vnučky? Mám vnuka hubenýho samozřejmě, nesmírně. Máš všechno hubený. No, hubený všechno máme. A jak je starý vnuk? Vnukovi je 12. Jo, a už taky myslíš, že chodí na rande? Ne, myslím, že ne. Ne. Ne, já to, už jsem to říkala teda, ale on tohle se mě ptal, jestli lpím na sexu. A... Já jsem mu říkala, že ne, já toho jsem mu ulevil teda. Říkala, že já na něm vůbec nelpím, říkal. A myslím si, že většina lidí, když ho praktikuje, tak hrozně trpí. To tak jako rozebíráte. To, jo, to se mnou, on mi se mnou řeší věci. Tak. A myslíš si, že teďka ty randíčka jsou jiný, než byly třeba, když tobě bylo těch 20? Tak já myslím, že tam velkou roli teď hrají sociální sítě. Uh-huh. A ještě, to je taky zajímavý, já jsem, vlastně mě nezajímalo, když mě někdo pozval na rande, jo. Mě zajímalo mít rande s někým, koho chci pozvat já. Kdo se líbí mě, já jsem ten typ, že já si jako vyhlížím. Jo, jako, jo. Já se musím zamilovat. Jsem říkala vždycky mojí dceři, Natalko, prostě není důležitý, kdo tě miluje. Důležitý je, koho miluješ ty. Protože já si pak nepamatuju ty, co po mně stály. Já si pamatuju ty, o kterých jsem stála já. Jo. A oni možná naopak jako... No, ale tak jako pak je zázrak a stává se to. A dokonce věřím, že třeba ani na jednou za život, že víckrát, že se to setká. Že jo? Přesně, to je ten zázrak. To je ten zázrak a může to být víckrát. Jo. Ale že pak... Já hrozně chci a on hrozně chce, ale často se tak míjí, že někdo tě chce víc a ty pak jako člověk je rád, že někomu se líbí a někdo o něj stojí, ale ta jeho emoce není tak silná, tak spousta takových je spousta manželství. Jo? A já si vždycky říkám, jestli se to baví toho, kdo tak nemiluje. V tvých knížkách jako o těch vztazích je hodně, hodně moc. Člověk má pocit, že se znal kyně. Takže co by si poradila takhle holkám, když hledají toho ideálního partnera, teda kromě toho, že teda první hledisko je, hledej toho, kdo tě nemiluje. No, to hledej toho, koho chceš ty. Já bych ráda jako tady poradila, co teda...
Takhle, myslím si, že neplatí se dávej panenko v koutě, najdou tě. To není pravda. Je to dobrý vyrazit na lov teda sama. A pak říkám, to jsme si říkali s kamarádkama, všechno je povoleno na lovu. Jediná věc povolena není, protože oběť musí zůstat živá. To je jediné, co se musí dodržet, jo. Ale jinak všechno jde. My si to budeme pamatovat, no. Ale no. A to je důležitá zásada. To je vlastně ta nejdůležitější. Důležitá zásada, všechno, no. Ostatní už se nějakým způsobem doladí. No, ale přitom takhle já formulím jako lovit a tak, ale myslím i způsob lovení, že je v něžnosti. Já nemám moc ráda jako velkou agresivitu a úpornost. Takový, ale Jako, takový jako vytipovat si a bejt tam. Vždycky je lepší někde bejt, než nebejt. Jo, dobře. Hele, ale já si myslím, že jo. Tak... A vystupovat z té komfortní zóny. Prostě tam jít. A jít i do konkurence. No. Je to teda hrozný. Pocity jsou strašný, ale prostě pak se tomu dá aspoň zasmát. No, jak? Ale bacha na ty a legíny. A dobrý je mít kamarádky. Jo. Aby se jim to dalo aspoň vyprávět. Jo, tak... A jak říkám, bacha na ty legíny. Bacha na spuchřelý gumy, no. To je základ. Já ti moc děkuju. My si to všechno vezmeme k srdci, co jsi říkala. Já jsem doufala, že mi nějaký hodnotný hovor. Tohle to je dost hodnotný. Myslíš? No, dobře, jsi mě uklidňá. Neboj. Zase příště. Já myslím, že jsi mluvila o poselství lidstvu. Jako. Jo, no tak já jsem brala tohle, že je poselství, ale máš ještě nějaký, teda kromě toho nejlepší sport, kafe a dort, to vidím napsaný na každý druhý cukrárně, holka, ty bys za to měla vybírat peníze. Hele, jo, já jsem to taky viděla napsaný. Napadlo mě, že by mohli dát aspoň dort, viď, a nic. No. Ale napadlo mě k tomu, jak jsme to tak zhodnotili a na jaký, nějakou úroveň a do jaký fáze jsme se dostali, jo. Tak možná mě napadla teda rada, je to taky už takový můj evergreen. Mám vlastně dva. Ale tak ta jedna je, ta zní velice lehko, vážně a nemorálně. Moc se nekasej, sukni vykasej. A ta druhá, to už je pro starší ročníky, když to nevyšlo, a ta zní, chceš být vysoká, chytrá, stepilá, najdi si malého, tlustého, debila. Amen. Bylo mi ctí i potěšení. Taky děkuji ti. Alena Pavlovská.